Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Martin, já tě vítám při dalším díli e-commerce tipů. Ahoj Natálko. A minule jsme se spolu rozprávali o vyhledávání, o indexaci a o robotech, kteří toto vykonávají. Na co se pozrieme spolu dnes? Jo. Dneska se podíváme na nějaký tři základní typy faktorů, které ovlivňují vlastně pořadí těch výsledků v tom přirozeném vyhledávání. Tak já myslím, že můžeme rovno začat. Vlastně ty základní okruhy je obsah, pak nějaké externí odkazy a relevance vůči tomu vyhledávanému dotazu. Takže začnu s tím obsahem. Vlastně řekneme si nějaké základní věci, které ovlivňují to řazení. Kde, třeba pro e-shopaře je důležitý, kdo má první zaindexovaný ten daný obsah. Vlastně e-shopaři často přebírají třeba popisky produktů, takže všichni mají stejný. A potom je důležitý, kdo ten vlastně obsah má zaindexovaný jako první. Nemusí vždycky platit, že první zaindexovaný ho má ten, kdo měl první na webu, protože některé weby se třeba prochází častěji, nebo prostě nějakou náhodou ten vyhledáč projde nějaký jiný web jako první. Ale v podstatě, pokud ten e-shop má nějakou možnost získat ty informace jako první, tak dobrý je mít jako první. Tak co teda můžeme urobiť, aby jsem první bol? V podstatě zaprvé můžeš vlastně pomoct vyhledávačům, aby věděli, jaký máš na webu stránky. To znamená mít zaindexovanou Google Search konzoli, seznam Webmaster Tools, z nich vložený sitemapy, aby v podstatě ten vyhledávač co nejdřív zjistil, že máš nějakou novou stránku na webu. Případně u seznamu ještě tam vlastně zapnout seznam Index Checker z Mergado, který zase pomůže zaindexování těch nových stránek. Případně ještě další věc, vlastně zkusit se domluvit s dodavatelem, aby ti poskytl jako prvnímu víc třeba s novými produktama, který třeba přijdou až na jaře teďka a tak. Mm-hmm. Tak povedzme, že mám to prvé zaindexovaní. Co můžeme dále urobit? Další věc, můžeš třeba i ten obsah nějakým způsobem doplnit ještě ze své strany. Nemusí to vždycky mít pro každýho rentabilní, ale třeba pokud si už trochu větší e-shop, dává smysl ten původní zdroj dat nějakým způsobem doplňovat, aby měl třeba lepší popisky, nějaký lepší multimediální obsah, obrázky, videa, skoliv dalšího, co ostatní prostě nemáš, prostě, protože to neudělají. Vlastně taky důležitý, kromě toho obsahu, když bych měl nějaký text, tak není důležitý jenom ten obsah, ale třeba nějaký formátování, aby toho člověka bylo dořečitelný, byly tam třeba nějaké podnadpisy, odrážky, zvýrazněné důležité věci, třeba nějaké tabulky s nějakýma specifikacemi, třeba u notebooku, tak je dobrý zmínit nějakou třeba tabulku s nějakou specifikací, aby uživatel co nejdřív našel to, co hledá a pomohl mu to s tím výběrem. Vlastně. Myslím, že teďka se dostávám vlastně k tomu obsahu, že bys měla mít nějakým způsobem co možná nejlepší obsah. Vlastně pokud máš obsah, který je fakt podstatně lepší než konkurence, tak je není tak důležitý mít správně nastavené technické věci. Můžeš potom mít třeba místo označení hlavního nadpisu tagem H1, pod nadpisu H2, tak zatím můžeš potom se dostat před toho, kdo má správně nastavený. Když máš ten nejlepší obsah a máš to třeba jenom tučně zvýrazněný nadpisy, třeba nějakýma stylama zvětšený fonty a takové věci, že to prostě není označené jako H1 třeba. Tak. To vlastně je takový základ toho obsahu, s tím, že ten obsah není jenom těch produktů, ten obsah může být třeba ještě co se týče e-shopu, tak u kategorií na hlavní stránce, pak máte nějaké další stránky, které pomáhají tomu uživateli nějakým způsobem, třeba informace o dopravě a podobné věci, které je taky dobrý mít pěkně zpracovaný, mít tam primárně tam důležitý mít dobře a rychle nalazitelný ten obsah, takže nějaký pěkný formátování. A takovým doplňkem vlastně, co ne každý e-shopař to dělá,
tak je v podstatě tvořit nějaký obsah mimo ty produkty, třeba nějaký články a podobné věci, kde vlastně zase můžete nazbírat třeba návštěvnost z dotazů, který nenazbíráte přes produkty a nebo kategorie a podobné věci. Ako veľmi myslíš, že je dôležité treba rozmyslieť teda na to, aby e-shop mal blog? V podstatě, dejme tomu, že začínám s e-shopem, tak ty první věci, co bych udělal, tak jsou ty výkonové. V podstatě PPCčka, vyhledávače zboží a podobné věci. A jakmile začnu generovat trochu nějaký objem tržeb, tak bych začal se věnovat i těm dlouhodobějším věcem, jako je třeba SEO, a to vlastně nějaký obsahový marketing, kde nějaký pravidelný tvoření obsahu. S tím, že nejenom kvůli tomu, abych pokryl nějaký klíčový slova, ale primárně bych pomohl těm uživatelům. Takže nesnažit se dělat statě milion nějakých článků bez obsahu a na pokrytí třeba toho milionu klíčových slov, ale snažit se dělat věci, které pomůžou reálně těm uživatelům a bude ten obsah kvalitní, kompletní a podobně. Co teda ještě můžem urobit na tom e-shope lepší? Asi bych se dostal už k další části, mimo ten obsah, což jsou nějaký odkazy, což je vlastně další vlastně skupina nějakých faktorů, které ovlivňují řazení těch výsledků. S tím, že máme základní řazení na interní odkazy, vlastně v rámci toho e-shopu, webu, a pak nějaké externí odkazy. U těch interních odkazů vlastně pomáhají i vlastně tomu, jak rychle se ten web zaindexuje, protože na každou stránku by mělo vyjít aspoň nějaký odkaz, aby vyhledávač tam mohl nějakým způsobem dojít tou cestou přes jednotlivé stránky. A asi se teď podíváme už nějaký příklady, kde všude obvykle bývají na e-shopech odkazy, nebo kde můžou být, můžete si podle toho zkontrolovat třeba, kde nemáte, kde máte, kde by to šlo doplnit. V podstatě jako příklad bych si tady vzal nějaký velký e-shop, třeba CZC. Vlastně tady máme hlavní stránku a tady vlastně vidíte základní interní odkazy jsou v menu, tady mají menu vlastně v té hlavičce toho webu, s tím, že tady mají řazení nějakých kategorií a pak tady jsou odkazy na různé podkategorie. Třeba tady máme, koukneme se třeba na notebooky nějaký. Tady vlastně mají nějakou základní kategorii notebooky, tam jsou nějaké podkategorie třeba ultrabooky. A tady vlastně, to jsou ty odkazy v menu. Tady jsme rovnou skočili na nějakou tu kategorii. Tady vidíte, že pod tím menu je vlastně nějaká drobečková navigace, jak je to vlastně to domů, počítače, notebooky, ultrabooky. To jsou zase další odkazy, které zase odkazují zpátky na ty hlavní kategorie. Zase se to počítá jako odkaz. Pak tady mají další řazení na ultrabooky, na domácí a firemní. A v podstatě to nejdůležitější, co by v té kategorii mělo být, jsou ty produkty samotné. Tím, že ta kategorie slouží jenom jako nějaká galerie těch produktů, ale jsou tam zase odkazy na produktové stránky. Kategorii. A podívám se na nějaký produkt. Zase tady máte odkazy z menu, odkazy z drobečkové navigace, teďka zase o kousek další. A dalším důležitým, co tady bude, vlastně ještě i v popisu toho produktu, jsou další odkazy na nějakou kategorii, podobné produkty. Vlastně vidíme i, že u těch produktů mají dlouhý obsah, je tam spousta multimediálních prvků, pěkný formátování, zvýrazněný vlastně ty důležité informace. Nahoře bylo i nějaká tabulka s vlastnostma základníma. Tak, tolik produkt. Ještě když koukneme na patičku toho webu, tak tady vlastně vidíte úplně v té spodní patičce, tady jsou nějaké odkazy na důležité stránky toho webu, tady jsou nějaké informace o firmě, o nějakých dalších věcech, pak třeba i ty platební, třeba platba a doprava a podobné věci, které jsou pro uživatel důležité, tak by měly být
na každý stránce toho webu. A kromě té spodní patičky, CZC tady ještě vlastně má odkazy na oblíbené kategorie, což je vlastně způsob, jak si podpořit odkazama důležité kategorie toho e-shopu, což nemá úplně každý e-shop a může to být taky zajímavá forma získání odkazů. Já se teďka vrátím ještě do kategorie. Vynechal jsem vlastně, bavili jsme se o těch základních typech odkazů a CZC má ještě i popisy kategorií, které mají tady pod tím výpisem kategorie. Tady vlastně vidíte nějaký text, zase je formátovaný, ale jsou v něm, kromě obsahu, jsou v něm i nějaký odkazy za nějaké další kategorie, které jsou relevantní k tomu, k téhle dané kategorii. Takže vlastně tady z toho textu, tady vidíte, jsou odkazy na ultrabooky, na Apple, na notebooky, tablety a další podobné věci, které zase můžou pomoci vlastně získání dalších odkazů. Tak, tady vlastně je výpis nějakých článků, zase tady máme odkazy zpátky na ty kategorie toho e-shopu, a patička tam tak je a podobné věci, ale kromě toho tady jsou odkazy na články, nějaký se otevřeme a podíváme se vlastně dovnitř. Je tady spousta zajímavých obsahů, nějaký téma. A kromě toho vlastně na konci toho článku tady mají nějaký zhrnutí a v něm jsou odkazy zase zpátky na do těch produktových kategorií, třeba tady na PlayStation 4. Takže zpátky se můžete získat odkaz na nějaký PlayStation. Tak. Tolik odkazů, těm interním. A kromě těch interních odkazů vlastně můžete získávat i odkazy z nějakých externích webů. To je trochu složitější, než když si uděláte sami na svém webu, ale i to má smysl nějakým způsobem budovat. Vlastně jsou různé možnosti. Můžete budovat buď nějaký hodně kvalitní obsah, na který budou i sami odkazovat cizí weby, nebo nějakým způsobem zkusit navázat třeba nějakou spolupráci, třeba s nějakýma blogerama nebo s nějakými magazínama a podobnými věcma, kdybyste informovali třeba o svém obsahu a podobných věcech nebo o novinkách v nabídce. Tak, tolik o odkazech. Odkazy jsou teda zjavně dost důležité, ale čo taká relevancia obsahu webu? Vyhledávači se snaží uživatelům poskytnout co nejrelevantnější výsledek vyhledávání tomu, co právě hledají. Takže pokud hledám boty, tak se mi pokusí vyhledávač poskytnout co nejrelevantnější výsledek na slovo boty nebo na dotaz. Ale pokud hledám červené boty, tak se mi snaží poskytnout zase už něco jiného. Takže v podstatě většina e-shopu, jak funguje, nebo jak má poskládané kategorie, tak má nějaký obecný v podstatě třídění třeba na ty boty, oblečení a podobně. U těchto obecných výrazů je vlastně strašně velká konkurence, protože tyhle kategorie mají udělané všechny e-shopy. Ale už málo který e-shop má nějaký potom třídění těch kategorií, nějaký podkategorie, třeba na červené boty, nebo na červené boty Converse, ještě takhle do hloubky. Takže v podstatě, pokud mám kategorie na e-shopu, které jsou jenom na tyhle obecní slova, jako třeba boty, nebo kabelky, nebo třeba trička, tak v podstatě mám strašně velkou konkurenci. Když na tom e-shopu budu mít ještě nějaký podkategorie nebo nějaký filtrování, které je indexovatelný, nebo nějaký štítky, které budou třídit ty produkty do nějakých víc konkrétních celků, jako třeba ty červené boty nebo červené boty Converse, tak najednou se začnou zobrazovat i na ty víc konkrétní výrazy, které zároveň zapravují na nich menší konkurence. Je tam i teda menší hledanost, ale může pokrýt víc. A v podstatě ta hlavní výhoda je, že ty konkrétnější výrazy víc konvertují. To znamená, že je větší pravděpodobnost, že ten, kdo přijde z toho konkrétního dotazu, tak nakoupí. Tolik je v podstatě nějaký zhrnutí té relevance. Vlastně základem je, že na dotaz červené boty se spíš zobrazí stránka, která je přímo silná ty červené boty, než stránka na boty.
nebo stránka cílená na červené boty Converse, se spíš zobrazí na červené boty Converse, než stránka boty nebo červené boty. Tak, tolik k relevanci. Tak Martin, ja ti ďakujem. Myslím, že dnes zazneli naozaj cenné rady o tom, ako by sa dal e-shop nachystať práve pre vyhľadávače. A budem sa tešiť na budúce pri e-commerce typoch.